Kabír. O Kabírovi se toho moc neví. Což je lepší, protože když o určité osobě moc víte, bývá těžší jí porozumět. Když o člověku nevíte vůbec nic, je to mnohem snazší. Proto se na západě s oblibou udržuje tradice neříkat toho o mysticích příliš, aby to lidi nerušilo. Nevíme toho moc o Kršnovi a nevíme toho moc o Budhovi, anebo to, co o nich víme, je spíš mytologie než historická fakta. Spíš fikce než skutečnost. Ale o Kabírovi neexistuje ani ta fikce. A nežil až tak dávno, ale žil tak, že sám sebe v podstatě vymazal. Nezanechal za sebou žádnou výraznou stopu. V dějinách zanechávají výrazné stopy pouze politici. Jen politici jsou tak pošetilí, mystici žijí nadčasově. Nezanechávají v čase žádnou stopu. Nezanechávají v něm žádné podpisy. Nevěří v podpisy v písku času. Vědí, že zmizí, takže to nemá ani smysl. Kabír toho o sobě moc neřekl a není toho o něm moc známo. A dokonce se ani neví, zda byl hinduista nebo muslim. Říká se, že se narodil jako muslim, ale byl vychován jako hinduista, což je úžasné. Tak by to mělo být. V tom je ta bohatost. Dostal dědictví dvou bohatých tradic, hinduistické a muslimské. Jste-li hinduista, jste samozřejmě chudý. Pokud jste jen muslim, jste také chudý. Pohleďte na mé bohatství. Já jsem hinduista a muslim a křesťan a sikh a pars. A navíc jsem teista a zároveň i ateista. Mám nárok na dědictví celého lidstva. A já si ten nárok činím. Ničeho se nezříkám. Činím si nárok na všechno od čarváky po Budhu. Celé lidstvo je vaše. Celá evoluce lidského vědomí je vaše. Ale vy jste stále nešťastní. Z někoho se stane hinduista a činí si nárok jen na tenhle koutek. A v něm pak také žije zmrzačený a ochrnutý. Ten koutek je tak těsný, že se nemůžete ani pohnout. Není v něm dost místa. Duchovní člověk si činí nárok na všechno. Buddha, Mahavíra, Kristus, Zarathustra, Laos, Nának, Kabír ti požadují všechno. Všichni jsou částí mne, všichni jsou částí vás. Vše, co se stalo s lidským vědomím, si v sobě nesete jako semínka. Tohle je v případě Kabíra třeba pochopit. Narodil se jako muslim a byl vychován jako hinduista a nikdy přesně neuvedl, kam vlastně patřil. A když umíral, nastal mezi jeho žáky rozpor. Hinduisté požadovali jeho tělo, muslimové požadovali jeho tělo a vzniklo z toho úžasné podobenství. Kabír zanechal vzkaz týkající se jeho těla. Věděl, že se to stane. Lidé jsou pošetilí, budou požadovat tělo. A vznikne konflikt. A tak zanechal vzkaz. Jestliže nastane nějaká rozepře, přikryjte mé tělo pokrývkou a počkejte, až se řešení samo objeví. A ten příběh praví, že tělo bylo zakryto a hinduisté se začali modlit. A muslimové se začali modlit a pak připrývku sundali a Kabír zmizel. Leželo tam jen pár květin a ty byly rozděleny na dvě hromádky. Je to překrásné podobenství. Nazývám to podobenstvím, protože nemohu říct, že se to skutečně stalo. Ale co si to ukazuje? Člověk zvaný Kabír opravdu zmizel. Není ve svém těle, je ve svém vnitřním rozkvětu. I vy jste ve svém těle pouze do určité míry. Tělo plní jistý úkol a tím je rozkvět vědomí. Jakmile se vědomí rozvine, tělo neexistuje. Není důležité, zda opravdu existuje nebo ne. To je zcela nepodstatné. Je to překrásné podobenství. Když odkryli desku, byly tam jen květiny. Kabír je rozkvět. Zbylo tam jen pár květin. A ti hloupí žáci to nepochopili, rozdělili si květiny. Zapamatujte si, že všechny ideologie jsou nebezpečné. Rozdělují lidi. Stanete se hinduistou, stanete se muslimem, stanete se džinistou, křesťanem, jste rozděleni. Všechny ideologie vyvolávají konflikt.
Všechny ideologie jsou násilné. Vědomý člověk žádnou ideologii nemá. Není rozdělený. Je v jednotě s celým lidstvem. A nejen to, on je v jednotě s celou existencí. Vědomý člověk je rozkvět. A právě o rozkvětu se teď budeme bavit. Kabírovy písně jsou nesmírně krásné, je to básník, není to filozof. Nevytvořil žádný systém, není teoretik ani teolog, nezajímá se o žádné doktríny, o posvátné spisy. Zajímá ho pouze, jak rozkvést a stát se Bohem. Snaží se, abyste byli láskyplnější a bdělejší. Není až tak důležité se něco naučit. Právě naopak, mnohem důležitější je něco se odnaučit. Proto je tak výjimečný. Buddha, Mahávíra, Kršna, Ráma nejsou obyčejní lidé. Byli to králové, vzdělaní a kulturní lidé. Kabír není nikdo. Je to člověk z lidu. Velmi chudý, velmi obyčejný, bez jakéhokoliv vzdělání a kultury. To je jeho výjimečnost. Proč to nazývám výjimečností? Protože byl být v tomto světě obyčejný je naprosto neobyčejné. Byl zcela obyčejný a zůstal obyčejný. Přirozenou touhou lidské mysli je být v něčem zvláštní. Mít ve světě zvláštní postavení, hodně titulů, politickou moc, peníze, bohatství. Mysl chce být zvláštní a podněcuje k tomu ego. A pokud vám už svět nestačí, začne ego vymýšlet nové cesty a nové způsoby, jak by se mohlo ještě víc prosadit. Začne být duchovní. Stanete se velkým mahátmou, velkým mudrcem, velkým učencem, vzdělancem, asketou a zase jste něčím zvláštním. Dokud se nezbavíte touhy být něčím zvláštním, nikdy nebudete výjimeční. Dokud se neuvolníte ve své obyčejnosti, nikdy se nedokážete uvolnit. Opravdu duchovní člověk je zcela obyčejný. Kabír je velmi běžný muž. V davu byste ho nepoznali. Jeho výjimečnost není vnější. Nenajdete ho tím, že pohlédnete do jeho tváře. Buddha byl zvláštní, krásný a velmi charismatický. Ježíš byl zvláštní, neklidný muž. Byl to rebel, ale Kabír? Kabír je naprosto obyčejný a normální člověk. Pamatujte si, že když říkám normální, nemyslím tím průměrný. Průměrný člověk není normální. Průměrný člověk je normálně nenormální. Je stejně šílený jako všichni ostatní. V tomhle světě normální člověk v podstatě neexistuje. Povím vám příběh slavného psychiatra, který vedl na univerzitě kurz psychopatologie, se jeden student zeptal. Doktore, už jste tu mluvil o chování nenormálního člověka, ale co normální člověk? Doktora ta otázka trochu zaskočila, ale pak řekl, za celý život jsem se s žádným normálním člověkem nesetkal. Jestli nějakého potkáte, my ho vyléčíme. Kabír je onen normální člověk, jakého jste v životě nikdy nepotkali, protože netoužil být něčím zvláštním. Byl osvícený a žil zcela běžný život. Byl to tkadlec a tkal, i když byl osvícený. Počet jeho žáků začal rychle narůstat. Byly jich stovky a pak tisíce a neustále za ním přicházely další tisíce lidí. A neustále ho žádali, ať přestane tkát látky. Není to třeba, my se o tebe postaráme. Ale on se jen zasmál a řekl, já budu pokračovat tak, jak si to přeje Bůh. Nechci být někým jiným. Nechte mě být tím, čím mě Bůh chce mít. Jestli chce, abych byl tkadlec, tak jsem tkadlec. Narodil jsem se jako tkadlec a jako tkadlec taky zemřu. Dál žil běžný život. Chodíval na tržiště, aby tam prodal své zboží. Nosil vodu ze studny, žil velmi obyčejný život. Tohle je velmi důležité. Nikdy netvrdil, že něco ví, protože ten, kdo něco ví, o tom nemluví. Vědět znamená vědět, že vědět znamená nevědět a že nevědět znamená vědět. Ten, kdo ví, ví, že nic neví.
Jeho nevědomost je úplná. Z nevědomosti pramení nevinnost. Když víte, jste mazaní. Když víte, jste chytří. Když víte, ztrácíte dětskou nevinnost. Kabír říká, že je nevědomý, že vůbec nic neví. Snažte se to správně pochopit, protože tím vytváříte v mysli zázemí pro jeho poezii. Z čeho vychází jeho poezie? Vychází z nevinnosti. Rozkvětá z jeho nevinnosti, říká, že neví. Všimli jste si, jak často v životě říkáme, že víme a přitom nevíme? Co víme? Co víte? Věděli jste vůbec někdy něco? Když se zeptám, proč jsou stromy zelené, dokážete mi odpovědět? Nejlepší odpovědět na tuhle otázku, jakou jsem kdy slyšel, pochází od D.H. Lorence. Jednou se procházel v zahradě s malým dítětem a to se zeptalo, jak se děti často vyptávají, proč jsou stromy zelené. Lawrence se podíval na stromy, pohledl do očí dítěte a řekl, jsou zelené, protože jsou zelené. Tohle je ta nejpravdivější odpověď. Co jiného se na to dá říct? Když řeknete cokoliv jiného, budete za blázna, protože to nebude dávat smysl. Můžete říct, že stromy jsou zelené kvůli chlorofilu, ale proč je chlorofil zelený? A jsme zase u stejné otázky. Já vám položím otázku, vy řeknete odpověď, ale ve skutečnosti na otázku neodpovíte. Žijete s ženou 30 let a nazýváte ji svou manželkou, nebo žijete se svým mužem 40 let? Znáte toho muže nebo ženu? Narodí se vám dítě, znáte ho? Pohledli jste mu do očí, můžete tvrdit, že ho znáte? Co o něm víte? Znáte kus kamene? Jistě, vědci mají spoustu vysvětlení, ale není to poznání. Budou mluvit o elektronech a protonech a neutronech, ale co je elektron? Pokrčí rameny a řeknou, to nevíme. Řeknou, to ještě nevíme, v naději, že to jednou budou vědět. Nikdy to nebudou vědět, protože nejdřív řekli, kámen se skládá z atomů. A když se jich někdo zeptal, co je atom, řekli, to ještě nevíme. A pak řekli, atom se skládá z elektronů. A dnes se ptáme, co je elektron a oni odpovídají, to ještě nevíme. Jednou řeknou, že elektron se skládá z toho a onoho, z x, y, z, ale stále je to jedno a to též. To, co je nejvyšší, se nedá zúžit na pouhé vědění. Zůstává to dál tajemstvím. Je-li to nejvyšší tajemstvím, pak je život plný zázraků. Není-li to nejvyšší známo, pak vzniká poezie. Pokud je známo, tedy když si myslíme, že ho známe, pak vzniká filozofie. V tom spočívá rozdíl mezi filozofií a poezií. Kabír měl přístup básníka, milence, toho, kdo neustále žasne nad tím, jak to vlastně všechno je. On neví, on zpívá píseň. Aniž by to věděl, je pln božské zbožné úcty. Uklání se, aniž by to věděl. Básníkův přístup nespočívá ve vysvětlování. Říká, aha, aha, v tom je to tajemství. Když někde objevíte tajemství, je tam i Bůh. Čím víc víte, tím méně vnímáte Boha. Čím méně víte, tím jste blíž Bohu. Jestliže nevíte vůbec nic, když můžete s naprostou jistotou prohlásit já nevím. Když tohle já nevím pronikne do nejhlubšího nitra vašeho bytí, pak bude Bůh ve vašem nitru v samotném tepu vašeho srdce. A tehdy vzniká poezie. Tehdy se člověk zamiluje do úžasného tajemství, jež ho obklopuje. Tato láska je duchovno. Duchovno nezajímá vysvětlování. Duchovno není touha po vysvětlování. Je to zkoumání lásky. Nekonečná cesta do lásky. Zvu vás na výlet do nejniternější říše bláznivého Kabíra. Ano, byl to blázen. Všichni duchovní lidé jsou takoví. Jsou to blázni?
protože nedůvěřují rozumu. Jsou to blázni, protože milují život. Jsou to blázni, protože umějí tančit a zpívat. Jsou to blázni, protože život pro ně není otázka. Není to problém, který je třeba vyřešit, ale je to tajemství, v němž se rozplynou. Na začátku této cesty vám chci říct toto. Buďte nevinní, protože jen tak dokážete Kabíra pochopit. Nevnášejte do toho mysl. Nepřete se s tím. Nepřete se s ním. Protože on není logik. Když vidíte obraz, také se s ním nepřete. Užíváte si to. Když slyšíte, jak hudebník hraje na kytaru, nepřete se s ním. Když jdete k básníkovi, nepřete se s ním. Posloucháte jeho básně, nemáte hlavu plnou argumentů. S duchovnem je to složitější. Když si přijdete poslechnout duchovního člověka, začnete se s ním přít. A vinu na tom nesou sami duchovní lidé, protože i oni se přou. Byli takoví pošetilci, kteří se dokonce snažili dokázat existenci Boha pomocí argumentů. Jakoby se Bůh dal dokázat vašimi argumenty. A pokud byste neměli argumenty, vlastně by ani nebyl. Neexistoval by. Jakoby Bůh byl nějaký sylogismus. Kabír vám žádné argumenty nedá. Jeho výroky jakoby pocházely z Upanišád a podobají se Mohamedovým výrokům z Koránu nebo Ježíšovým výrokům z Bible. Jsou to podobné výroky. On to cítí. Zpívá o svých pocitech. Prosím, snažte se ho cítit. Není to otázka rozumu. Odložte rozum stranou. Chcete-li to pochopit, musíte stišit svou mysl. Naslouchejte Kabírovi, jako když posloucháte poezii, je to básní. Neposlouchejte slova. Poslouchejte ticho, které je obklopuje. Neposlouchejte slova. Poslouchejte poezii obklopující slova, poslouchejte rytmus písně. Naslouchejte Kabírovým oslavám. On vám nic nekáže, je jako třešeň. Třešeň rozkvétá v noci za úplňku. Její květy neznají argumenty. Prostě jsou tady. Je to exploze. Kabír se rozespíval. V případě osvícení jsou dvě možnosti. Buď člověk úplně stichne, nebo se rozespívá. Tohle jsou ty dvě možnosti. Když Mére Bába spočinul ve stavu osvícení úplně sticho a po celý život už pak mlčel. Méra ve stavu osvícení začal tančit a zpívat. Jsou to dvě možnosti. Míra ve stavu osvícení začala tančit a zpívat. Jsou to dvě možnosti. Buď člověk úplně stichne, nebo se celý jeho život změní v píseň. Kabírův život je píseň. Uvědomte si však, že v jeho písni je ticho. A také si uvědomte, že v mlčení lidí, jako je Mére Bába, je píseň. Nasloucháte-li pozorně mlčení Mére Báby, ucítíte, jak vás zaplavuje. A pokud tiše nasloucháte Kabírovi, zjistíte, že jeho píseň je poselstvím o tichu. Kabír patří mezi nejvzácnější lidi, jací kdy žili na této zemi. Náleží do nejvyšší kategorie mystiků a je zvláštní, že to byl nevzdělaný sirotek. A přestože žil jako chudý tkadlec, utkal i pár nesmírně krásných zlatých básní. Jeho slova jsou syrová, ale velmi přesná. Říká, nevědění zavírá železnou bránu. Slovo nevědění má svou krásu, běžně to tak možná nevnímáte. Nevědění považujete za absenci vědění, ale skutečný význam je nevědění o sobě, nevědění o tom, co vede k poznání, k moudrosti.
A vy o sobě celý den, celý život nic nevíte. Staráte se o spoustu nepodstatných věcí, ale nevíte naprosto nic o tom nejvzácnějším, co máte, o sobě. A Kabír používá tohle slovo přesně v tomhle významu. Nevědění o sobě je to jediné nevědění. Zavírá železnou bránu. Ale láska ji otevírá. Tohle jsou slova člověka, který ví. Kdyby to byl vzdělanec, řekl by, že vědění otevírá dveře. Ale ten, kdo opravdu ví, neříká, že bránu otevírají vědomosti, ale že ji otevírá láska. Mysl zůstává v nevědomosti, nemůže se z ní vymanit. Železná brána je zavřena. Mysl je schopna přijímat poznatky, ale nikdy nedosáhne moudrosti. Tuhle bránu otevírá pouze srdce. K moudrosti vás dovede pouze láska. Zvuk otevírající se brány probouzí ze spánku krásnou ženu. Jsou to symbolická slova. Podle Kabíra je duše spící žena. Používá slovo žena jako označení vaší duše. Vědomí. Protože pouze ženské vlastnosti jsou duchovní vlastnosti. Krása je ženského rodu, počestnost je ženského rodu, upřímnost je ženského rodu. Vše významné ve vašem vědomí je ženského rodu, i bdělá pozornost je ženského rodu. Angličtina to těžko vystihuje, protože ne všechna její slova vyjadřují rozdíl mezi mužským a ženským rodem. Ale v jazycích, které se zrodily na východě, je každé slovo jasně určeno. Vědomí, bdělá pozornost, vnímání, samádhi, sambódhi jsou ženského rodu. A milující člověk získává ženskou krásu a ženskou vznešenost. Muž je tak trochu barbar. Je to válečník, bojovník, egoista, šovinista, fanatik, fašista. Mužské vlastnosti jsou vlastnostmi nacistů. Není divu, že Němci nazývají svou rodnou zemi otčina. Celý svět jí říká mateřská země. Němci jsou zvláštní případ, je na čase, aby to změnili. Neměli by své zemi říkat otčina, protože tím vyjadřují, že mužské vlastnosti jsou prioritní. Adolf Hitler považoval Friedricha Nietzscheho za svého mistra. Přestože nebyl natolik inteligentní, aby ho dokázal pochopit, chápal ho naprosto mylně. Za pár věcí si ale mohl sám Friedrich Nietzsche. V jednom dopise napsal, že tím nejkrásnějším zážitkem jeho života bylo, když jednou ráno při východu slunce spatřil batalion vojáků se zářícími zbraněmi a slyšel harmonický zvuk jejich kroků. Nikdy jsem neviděl tak úžasnou scénu, ani jsem neslyšel tak nádhernou hudbu, jako byla hudba těch vojáků a jejich bot pochodujících v překrásné harmonii. Může za to i Nietzsche. Tyhle věci přijal Hitler od Nietzscheho. Voják se změnil v reálného člověka a vlastnosti válečníka se staly vlastnostmi nadčlověka. I východ ví, že muž a jeho vlastnosti mohou být užitečné, ale postrádají citlivost, jemnost, láskyplnost a soucítění ženy. Proto Kabír říká, zvuk otevírající se brány probouzí ze spánku krásnou ženu. Kabír říká, nepropásněte tuhle příležitost. A já vám také říkám, abyste tuhle příležitost nepropásli. Snažíme se tu probudit vaši ženu, probudit vaše vědomí, probudit vaši vznešenost, probudit vaši krásu. Nepropásněte tu příležitost. Kabír je posel budoucnosti, je to první květ ohlašující jaro. Patří mezi největší duchovní básníky. Není teolog, nepatří žádnému náboženství. Všechna náboženství patří jemu, protože je tak velký, že je dokáže pojmout. Žádné náboženství ho neomezuje. Je hinduista a muslim a křesťan a džinista a buddhista. On je úžasná krása, úžasná poezie, úžasný orchestr. A přitom to byl negramotný člověk. Ten muž byl chudý tkadlec. V Indii je to cosi výjimečného. Buddha byl synem krále, stejně jako Mahávíra, stejně jako Ráma, stejně jako Krišna. Indii vždycky zajímali bohatí lidé.
Přestože její vůdcové stále světu tvrdí, že je to duchovní země. Vždycky byla hodně materialistická, ale nedokáže si to přiznat. Indové odsuzují materiální věci a přesto jsou materialisté. Když oslavují Buddhu, oslavují ho za to, že se vzdal království. Ta hodnota spočívá v království. Odmítl obrovské bohatství a proto ho uctívají. Kabír je výjimka. Byl to chuďas. V případě Kabíra je chudý člověk poprvé uznán za božího člověka. Předtím to bývala výsada králů a princů a bohatých lidí. Kabír je Kristus východu. Kristus byl také negramotný, byl to syn tesaře a mluvil podobně jako Kabír. Jsou si v mnohem podobní. Patří stejné zemi. Jsou velmi zemití a oba mají úžasný vhled. Nejsou sofistikovaní, kultivovaní, civilizovaní. Možná právě proto jsou jejich výroky tak působivé. Jejich moudrost nepochází z univerzit, nikdy nechodili do školy. Jejich moudrost vychází z lidu. Jejich moudrost vychází z vlastních prožitků. Nejsou vzdělaní, nejsou to učenci ani rabíni. Jsou to obyčejní lidé. V osobě Kabíra poprvé na východě hlásal chudý člověk krásy boží. Pro chudého člověka je velmi těžké hlásat vznešenost boží. Je pro něj těžké být duchovní. Já to vidím takhle. Když se setkáte s boháčem, který není duchovní, tak je to hlupák. Jste-li bohatí, pak byste měli být i duchovní. Vyžaduje to bdělejší vědomí a vaše bohatství dokazuje, že jste tomuto světu užiteční. Máte-li všechno, musíte být duchovní, jinak to ani nejde, protože když máte všechno, jste schopni chápat. Každý chudák dokáže chápat. Každý hlupák dokáže chápat a nemusí být příliš inteligentní, že já mám teď vše, ale uvnitř je prázdno. Pokud to boháč nepochopí, pak je opravdu hodně hloupý a pošetilý. Pro chudáka je velmi obtížné být duchovní, protože to vyžaduje velkou inteligenci. Chudý člověk nemá vůbec nic. Když jste chudí, těžko pochopíte, že tenhle svět nemá smysl. Neznáte svět? Nemáte tak hluboký vhled, abyste viděli jeho marnost. Proto si Krista nebo Kabíra vážím mnohem víc než Budhy nebo Mahávíry. Ti měli všechno a poznali svět. Budha měl ty nejkrásnější ženy ze svého království. A je zcela přirozené, že si uvědomil, že fyzická krása není to hlavní, že je to pouhý sen. Měl veškerý luxus, jaký mohl mít člověk před 25 stoletími. A nemusel být příliš inteligentní, aby mu došlo, že ho to neuspokojuje. Tyhle věci člověka neuspokojí. Osobní zážitky mu potvrdí, že to není k ničemu. Že je stejně dál nespokojený. Ale pro Kabíra nebo Krista to nebylo tak snadné. Nejsou to králové, jsou to chudí lidé, kteří potřebují uspokojit své základní potřeby. A proto stále doufají a sní a po něčem touží. Jen velký génius pochopí, že tenhle svět vlastně nemá smysl. Kabír je sice negramotný, ale nesmírně inteligentní. Má tak pronikavý zrak, že vidí, jak jsou věci zbytečné, ačkoliv je nemá. On to vidí, aniž by to měl v rukou, protože jeho pohled je naprosto jasný. Přináší první záblesky budoucího náboženství. Kabír jen mluvil a nikdy nic nenapsal. Promlouval ke svým žákům. Byly to spontánní výlevy jeho srdce. Byl to zpěvák, byl to básník, někdo se na něco zeptal a on spontánně zaspíval píseň. Nikdy nikdo takové písně nespíval. Osvícený člověk je blázen. Mějte na paměti, že když jste ve společnosti Kabíra, jste na blízku bláznovi. Člověk je osvícený v okamžiku, kdy si uvědomí, že je blázen. Mám mysl blázna, říká Laos. Kabír s tím souhlasí. Jak je to prázdné, říká Laosa, tak prázdné jako bláznova mysl. Prázdnota nebere nic vážně, ničemu nepřikládá větší důležitost, nic neuctívá, všechno oslavuje. Kabír je ten, kdo oslavuje. Oslavuje úplně všechno. Všechny barvy života,
celou jeho duhu. To, co vám říká, není filozofie, ale čirá poezie. Není to náboženství, ale otevřená dlaň. Pootevřené dveře. Vyleštěné zrcadlo. Je to cesta zpátky domů. Je to návrat k přírodě. Příroda je pro kabíra Bohem. Stromy a kameny a řeky a pohoří. Nevěří v chrámy a kostely a mešity. Věří v živoucí realitu. Bůh je tu a dýchá, kvete a plyne. A kam chodíte vy? Chodíte do chrámu, postaveného člověkem a uctíváte idol, který člověk stvořil k obrazu svému? Kabír vás vyzývá, ať vyjdete ven z chrámů a z mešit, co tam děláte. Vyzývá vás k oslavování života. Když Kabír poprvé vstoupil do prázdnoty, hned napsal nádhernou báseň. V níž je věta, kapka rosy padla do oceánu. Jeho věty jsou úžasné i v originále. Hérat, hérat, hej saky, rahíja kabir heráji. O můj milovaný příteli, vydal jsem se hledat, abych nalezl sám sebe, ale stalo se cosi podivného. Místo, abych našel sám sebe, zmizel jsem tak, jako mizí kapka rosy v oceánu. Bunt samány, samuntmé, soukat herí, džáji. Kapka rosy zmizela v oceánu, je možné ji teď zase najít? To byl jeho první prožitek a pak začal víc a víc vnímat oceán a na kapku úplně zapomněl. Když umíral, zavolal si svého syna Kamala. Kabír ho pojmenoval velmi výstižně. Kamal znamená zázrak. A Kabírův syn byl opravdu zázrak. Brzy opustím své tělo. Když se tak stane, musíš opravit jednu mou báseň. Bude to nepatrná změna. Napsal jsem, že kapka rosy padla do oceánu. Musíš to změnit. Jenom to přehoď. Napiš, že oceán padl do kapky rosy. Protože teď už to znám. I z té druhé strany. Můj první zážitek byl z tohoto břehu. A nyní mluvím z druhého břehu. A už vím, že kapka rosy nepadla do oceánu. Ale že oceán padl do kapky rosy. Kamal mu řekl, ten verš mi stále vrtal hlavou. Ukážu ti svou verzi. A ukázal Kabírovi, že to už přehodil. Kabír pravil, ty jsi skutečný Kamal, ty jsi zázrak. Věděl jsi to dřív než já. Jeho syn to změnil už před tím. Jeho syn to změnil už před ním. Kamal řekl, od samého začátku jsem měl pocit, že je to výrok začátečníka, první slova, která ho napadnou, když spatří prázdnotu. Ale jakmile se tou prázdnotou stane, je ten výrok už naprosto mylný. Teď, když jsi to těsně před smrtí uvědomil, mám velkou radost, že už nejsi začátečník, ale stal se z částí celku. A poté napsal nový verš. Oceán padl do kapky rosy. Kabír byl chudý člověk. Z pohledu vnějšího světa byl naprostá nula. Ale pokud jde o vnitřní svět, náležel do stejné kategorie jako Gautama, Buddha, Laos, Zaratuštra. Nepoužíval jazyk vzdělance a učence. A vůbec to nevadí. Právě naopak je velké štěstí, že ačkoliv mluvil jazykem obyčejného člověka, vnášel do něj takovou krásu, že se s ním žádný učenec nemůže srovnávat. Vnáší vznešenost do běžných slov, používaných na tržišti. Nikdy by vás ani nenapadlo, že se něco takového může stát symbolem nejvyššího stavu. Ale on žádnou jinou řeč neznal. Poznal nejvyšší stav, ale mluvil jazykem tkalce, protože byl tkadlec. Po celý život tkal látky a každou neděli je chodil prodávat na trh. Lidé se doslechli, že je to osvícený člověk a začali za ním chodit po tisících z různých míst a přicházeli i králové a největší boháči. Ale on svou práci nikdy neopustil, dál tkal látky. Jeho žáci na něj mnohokrát naléhali, postaráme se o vše, co potřebuješ. A ty toho moc nepotřebuješ. Měl jediného syna,
jednu manželku a žil s nimi v naprosté chudobě. Ale vždycky ty nabídky odmítl. Bůh mě stvořil jako tkalce a já nemohu dělat něco jiného. Vy nemyslíte na lidi, kteří mají šaty z mých látek. Tkám je s takovou láskou a radostí, že je to pro mě taková oslava. A dělám to tak vědomě jako nikdo jiný, co by bylo s mými zákazníky. Tkám látky pro své zákazníky, protože každý můj zákazník je zosobnění božskosti. Já jsem ve službách božskosti, tak mě od toho prosím neodrazujte. Byl tkadlec a v jeho jazyce se odráží jeho profese a způsob vyjadřování. Pronesl překrásný výrok, jaký nemohl říct nikdo jiný. Buddha by to nezvládl, toho by to ani nenapadlo. Kabír říká, opustil jsem svůj šat nedotčený. Ta slova řekl jen pár okamžiků před smrtí, říká, nosil jsem svůj šat nedotčený. Nosil jsem svůj šat velmi opatrně. Nosil jsem svůj šat velmi opatrně. Pak jsem ho odložil takový, jaký jsem ho našel, aniž bych ho jakkoliv poškodil. O labuti, vzlétni sama do výšin. Je to onen poslední okamžik, kdy tělo opouští vědomí. V jazyce západních mystiků labuť symbolizuje duši, protože je tak bílá a čistá. A hlavně labutě pocházející z Himaláje jsou stejně čisté jako věčný sníh Himálaje. Jsou nádherně bílé a čisté a žijí daleko v Himálaji, kam se dostane jen pár lidí. U největšího jezera na světě zvaného Manasarovar 9 ze 12 měsíců je zamrzlé a roztoje jen na 3 měsíce. Labutě tráví 9 měsíců v nížině a poté se neomylně vracejí k Manasarovaru. Podivné na tom všem je, že během doby, kterou labutě netráví v Manasarovaru, přivádějí na svět mláďata. A když odlétají, jsou vejce ještě zavřená. Když přijde jejich čas, opouští labutě svá vejce a stěhují se k Manasarovaru. Rodiče se tedy nikdy nesetkají se svými dětmi. A ty s nimi nikdy neletěli k jezeru a nemají o něm tušení. A přesto, když se vyklubou vejce, ihned se vydají na cestu směrem k Manasarovaru. Proto je to nesmírně důležitý symbol. Nevíte, kde je váš domov, nemáte průvodce ani mapu, musíte putovat sami, ale každé mládě labutě se nakonec neomylně dostane k Manasarovaru. Metaforicky řečeno, my do tohoto pozemského světa nepatříme. Není to náš domov, jednou ten okamžik nastane. Vaše vědomí roztáhne svá křídla a odletí k domovu. Než Kabír opustil tělo, řekl úžasnou věc. Tělo přirovnal k šatu. V hinštině se tomu říká čadarya. Opustil jsem svůj šat nedotčený. Pouze jsem ho dostal a nějak jsem ho nepoškodil. Není na něm jediná trhlina, ani sebemenší skvrna. Je stejně čistý, jako když jste mi ho dali. A nyní ho odkládám. Nosil jsem svůj šat velmi opatrně. Tohle vyjadřuje bdělé vědomí. Nemá nic proti tělu, říká, nosil jsem svůj šat velmi opatrně. Používal jsem své tělo s velkou péčí, láskou a pak jsem ho odložil ve stejném stavu, v jakém jsem ho našel. Teď nastala chvíle, kdy ho musím odložit, ale odkládám ho přesně takové, jaké jsem ho dostal. Tato Kabírova slova jsou velmi krásná. Jejich krása se téměř nedá přeložit. V překladu jim chybí určitá hudba a proto vám je řeknu tak, jak zní původně. Jon, ki, tjon, dary, dinhy, čadarya. Khub, jatan, kar, odhy, čadarya. Velmi opatrně jsem se staral o šat, který jsem dostal a nyní ho odkládám. Jon ki tjon. Takový, jak jste mi ho dali, a nijak jsem ho neušpinil ani neponičil. O labuti, a tím oslovuje sebe. O labuti, vzlétni sama do výšin. Tam dál už s vámi nemůže odejít ani ten šat,
čadarja, kterou jste používali po celý život. Nemůže tam ani vaše manželka, ani váš syn, ani vaši přátelé, ani vaši žáci. Musíte tam jít sami. Je to osamocený let do samoty. O labuti, vzlétni sama do výšin. Kabír svým žákům požehnal. Než navždy zavřel oči, řekl jim, že čadarja je prostě deka, kterou můžete zahalit tělo. Řekl svým žákům, přikryjte mě čadarjou. A jeden žák se zeptal, proč? Kabír odpověděl, to zjistíte později. Jeho tělo zakryli stejnou látkou, jakou používal po celý život. Byl jsem na místě, kde Kabír zemřel, poblíž Váránasí, na druhém břehu Gangy. Na jedné straně stojí velké město Váránasí, o němž hinduisté tvrdí, že je to nejstarší město na světě. A opravdu tak vypadá. V centru se nedá projet autem, protože uličky jsou tak úzké, že jimi musíte jen jít a nemůžete použít žádný dopravní prostředek. Určitě vznikly předtím, než byly vynalezeny volské povozy. Jinak by byly aspoň tak široké, aby jimi projel povoz. Ve starobylém Váránasí je v uličkách velká zima, protože do nich neproniká slunce. Budovy jsou vysoké a uličky tak úzké, že vedle sebe mohou jít jen dva lidé. Pouze ve chvíli, kdy je slunce přesně uprostřed oblohy, se do nich dostane pár paprsků a pak je tam zase stín. Jsou velmi chladné, jako by v nich celá staletí fungovala klimatizace. Na druhém břehu Gangy leží vesnička Magahar, kde Kabír zemřel. Jeho hrob je rozdělený na dvě části. Jedna patří muslimům a druhá hinduistům. Lidé jsou ohromně hloupí. Uctíváte stejného člověka, milujete stejného člověka, vdechujete jeho filozofii, jeho slova, ale lidská mysl si klade podmínky. Muslimové pohřbili svou část květin a hinduisté zase tu svoji část z pohřební hranice. Postavili hrobku, která je uprostřed přepažena. Půlka patří hinduistům a půlka muslimům. Muslimové nechodí k hinduistické straně a hinduisté nechodí k muslimské straně. A je to hrobka jednoho člověka. Náboženství v lidech posilují hloupost a šíří podobné nesmysly. Já vám říkám, že je úplně jedno, zda je to Váránasí, nebo Jeruzalém, nebo Mekka. Rozhodující je vaše vědomí. Zemřete-li vědomě, dosáhnete nejvyšší blaženosti, která nikomu nepatří. Žádné náboženství na ní nemá monopol. Ale musíte tam jít sami. Žádný dav, k němuž patříte, vám nezaručí, že poznáte nejvyšší pravdu. Nejvyšší pravda je vždycky individuální. O labuti, vzlétni sama do výšin.